Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je vojenský analytik, komentátor, ostrý komentátor, pan Martin Koller, a já ho tady vítám. Pane Kollere, dobrý večer vám přeju. Dobrý večer všem, jako vždy. Tak posledně jsme zveřejňovali na našich stránkách, a vyšlo to i jinde, váš velmi kritický článek k vládním opatřením na ten boj proti koronaviru. Nikdo z nás ten koronavir a COVID-19 nespochybňuje, já to mám z vlastní zkušenosti a měl jsem to opravdu těžký, ještě jsem se z toho nespamatoval. Nicméně, co říkáte na ta nesmyslná o některá opatření, která ta vláda těm lidem znepříjemňuje život, že už jsou ty lidi naštvaní? No, to je článek, který vyšel u vás a vyšel taky na Nové republice Ivana Davida. Ano, ano. Který údajně úplně ze vším nesouhlasil, když tak se ho na to pak zeptejte. Ale já jsem toho názoru, že ten COVID tady je, to opakuji, já jsem nikdy nepopíral, že by nějak existoval, ale beru jako rozumná opatření, že můžou být různá, ale domnívám se, že by neměla existovat opatření stupidní. No a mezi tato opatření řadím především ten zákaz nočního vycházení, dále zákaz prodeje v neděli a prodej v stavebních hypermarketech pouze pro osoby, které jsou vybaveny živnostenským listem. Kdo ten článek četl, no tak asi ví, o co vlastně jde. Já jsem prostě toho názoru, že pokud tedy je možno nakupovat v stavebním hypermarketu s živnostenským listem, upozorňuji ten, že ten živnostenský list může být na cokoliv, včetně třeba sexuálních služeb. Ano. No, tak je to naprostá stupidita. Protože kdybychom něco takového zavedli třeba v Kauflandu nebo Tesku nebo já nevím v Albertu, Bile a já nevím, co ještě máme za jeho Penny, abych nikoho nezapomněl z těch hlavních, Globus neznám, protože nikde v nejbližších kilometrech není, tak bychom asi tam museli udělat rovněž systém na živnostenské listy a nejlépe tam tedy povolit stupidně kuchařům a číšníkům. Tudíž je zcela evidentní, že pokud někdo chce nakoupit hřebíky, maltu a dveře, nevím, proč by na to měl mít živnostenský list. No, co se týče tedy toho zákazu prodeje v neděli, no to je vyložená stupidita. Protože, a to si řekněme na rovinu, jestliže ti lidé nenakupují v neděli, tak budou nakupovat v pátek a v sobotu. To znamená, že dojde k většímu nahuštění lidí v těch prodejních prostorech a tudíž větší pravděpodobnosti předání infekce. No a s tím nočním vycházením, no to je něco podobného, jak kolik lidí se prohání v tom takovémto počasí, třeba jako je dneska, že v té mlze v noci v 9 hodin. Akorát někdo dojde do práce, z práce a je rád, že zmizne domů, jestli jde nějaký opilec z nějaké tajné hospody, no tak s tím stejně nic neudělají, protože v nejhorším případě tam budou popíjet do rána do 6 nebo do 5, v kolik ten zákaz vycházení končí a je konečná. Takže to jsou opatření, které já považuji za stupidní a připadá mi to svým způsobem, jako když někdy rychlejší by honili ty bobříky různé podle mého názoru nejde o nic jiného, než že vláda Babišova a jeho poskoci chtějí jenom předvádět aktivitu, aby mohli lidi přesvědčovat, že nás zachránili před covidem, což je samozřejmě nesmysl. Tady je řada faktorů, které pomáhají chránit, včetně přirozeného vývoje, ale na druhé straně se tomu covidu nevyhneme a to, jestli někdo bude nakupovat se živnostenským listem v Bauhausu, Baumaxu, Oby a podobně, no tak tím asi ten covid opravdu neporazíme. Takže rozumná profilaxe ano, rozumná opatření ano, ale stupidity a šaškárny jenom za účelem honění politických bodů, to rozhodně nikoli, to je můj názor. A navíc já vám připomenu další stupidity. My teďka, když jsme manželkou po tom covidu, tak jsme nechodili nakupovat samozřejmě, tak i my jsme nesměli jít podle předpisu do toho obchoďáku s jedním vozíkem manželé spolu. Jo, každý musí jít zvlášť, mít zvláštní vozík
a nesmí být u toho spolu, přičemž se tam ty lidi stejně u těch jednotlivých regálů shrnujou. Tohle to považuji taky za naprostou debilitu. A navíc, když tam byli v těch samoobsluhách, no v těchto těch supermarketech ty košíky, já jsem si tam šel pro dvě věci, tak to nesmím, musím čekat, až na mě přijde řada na ten vozejk a čekat tak idiot v tomhle chladu ve frontě. A navíc ty lidi ještě můžou nastydnout, že jo, k tomu všemu. Tak co jsou tohleto za nesmysly, naprosto nechápu. No to je logické, pane Kapal. Musíte si uvědomit, že lidé jako pan Babiš a možná i pan Primula a jejich ministři a mnozí politici žijí úplně v jiném světě než my, obyčejná pakáž, která jezdí MHD mnohdy a chodí nakupovat do hypermarketů. Pan Babiš na to má určitě početné služebnictvo, případně si to nechá vozit a tak dále. No takže se nemůžeme divit, že mu něco takového vůbec nedojde. Další takový nesmysl, který já naprosto nechápu, že zatímco se mohou jsou otevřené kadeřnictví pro psy, tak pro lidi holičství a pro ženský kadeřnictví se zvažují, jestli se neotevřou, jsou zavřená. Jo, to je další takový nesmysl. No to jsou, já bych řekl, že to je ten lobismus, kdo si co prosadí. Na jedné straně mají otevřenou vietnamské prodejny textilu, to nazvěme, a na druhé straně nemá povoleno otevřít prodejna pracovních oděvů. Jo, takže to jsme skutečně u toho asi, kdo si co ukecá, kdo si co uplatí. Já stále opakuji, že Evropská unie, jimž jsme bohužel členy, se opírá ne tedy o dva, ale řekněme o tři hlavní pilíře, těch celkových je 15, na to si pak můžeme udělat extra pořad. Ale skutečně tři hlavní pilíře Evropské unie jsou lež, korupce a byrokratická buzerace. A já bych k tomu ještě dodal zotročování lidí a vracení se, nebo snaha o vracení se do nevolnictví, protože nic jiného než nevolnictví tohle to není. Jistě, to jsme pak jako někde v těch 15 pilířích nebo 15 ideologických základech. Jak říkám, to můžeme někdy probrat. Můžeme, bude to zajímavý. To bezpečně, já jsem se v poslední době věnoval, teda v posledních letech mě pomohlo velmi to, že jsem teda byl vyhnán bývalými politruky a různými, řekněme, sexuálními pracovnicemi z ministerstva obrany a šel jsem tudíž do důchodu. Takže a dále jsem udělal důležitou věc, zbavil jsem se televize. A tím pádem jsem získal obrovský prostor na to, abych četl a mohl přemýšlet. No takže já už několik let výrazně čtu, přemýšlím a třeba jsem četl toho hodně na téma nacismus a Hitler a podobně, to mě zaujalo. No a výsledný efekt je ten, že jsem zjistil neuvěřitelné podobnosti Třetí říše a názoru nacistů a především jejich vůdce, které naprosto odpovídají realitě Evropské unie. Já jsem tady jenom pro vaši informovanost četl knížku Nacistické kořeny Evropské unie, kdy opravdu ty bývalí ideologové nacistické Třetí říše, kteří připravovali jejich ideologii a unikli trestu, tak potom, a dokonce jmenovitě, mám to někde ještě v archivu, jmenovitě, kteří to byli, připravovali teze a stanoviska vznikající Evropské unie tehdy, jo, když vznikala vůbec Evropské společenství. Takže ty základy Třetí říše a Evropské unie jsou v podstatě totožné, že jo? Ano. Přesně tak. Na druhou stranu ještě k tomu covidu. Já naprosto souhlasím s tím, jsou lidi, kteří odmítají roušky. Mně, že jsem byl ve styku s lékaři teď, když jsem narodil, tak denně jsem byl s nima ve styku, protože oni se všichni bojejí, aby covidák nikoho nenakazil, tak to se to dělá po telefonu. A tak oni mi říkali, že ty roušky mají 40 až 60% účinnost, to znamená ne 100%. Dále, že ty nesmyslné středověké testy do toho nosu, až do toho nosohltanu, až do mozku. Ty máš 20. Takže jsou taky asi ze 40 až 60%. A oni nás teďka nutí, a to je moje otázka, co říkáte tomu, že pan Babiš řekl, že se budou zavádět po vzoru některých států vakcinační pasy. Jo, to znamená, že lidi, kteří se připravují zákon o povinné vakcinaci
a lidi, kteří se nebudou chtít vakcinovat, nedostanou to potvrzení a nebudou smět chodit nakupovat, MHD a tak dále. Nepřipadá vám to žlutý hvězdy na kabátech? No, mně to připadá ještě horší, protože tady nejde o ideologii, ale tady jde o sprostou zlodějinu. Protože samozřejmě naše vláda objednala, pokud jsem tedy zaregistroval, 16 milionů vakcín. Hmm. Samozřejmě objednala ty nejhorší a nejdražší, to znamená americké, německé, pokud jsem správně informován. Nejlepší vakcína je prokazatelně ruský Sputnik, aspoň pokud jsem informován. Kolik jich objednali? Ty si možná objednali pro sebe pan Babiš a spol. Hmm. A nás nechají očkovat nějakými svinství, Bůh ví, co to obsahuje. Někde v Africe byla dokonce demonstrace, kde tam očkovali černochy, o kterých které si někteří myslí, že jsou blbí, ale evidentně tak blbí nejsou, protože černoši se vzepřeli po té, co zjistili, že ty vakcíny mají všechny možné nepříjemné následky, a byly tam demonstrace na téma nejsme pokusní králíci, takže to bychom měli udělat také na téma Babišovy vakcinace a Babišových pasů. To je prostě lumpárna, to je nahrávání globálnímu kšeftu, to je nahrávání sorošismu a přesně to ukazuje, že Babiš není nic jiného, než sorošovsky dosazený guvernér do této země, který je tu jenom proto, aby nás tady zotročoval, okrádal a případně i likvidoval pomocí nějakých vakcín, které jsou Bůh ví jaké a kterým já tady osobně vůbec nevěřím. No, ono se to vůbec v tom světě mele, půjdeme od vakcín nebo od toho šílenství koronavirového dál. Co říkáte na dění ve Francii, kde se No tak Macron... to je další Sorošovina, že jo? Tady jsme v situaci, kdy ve Francii máme opakovaný teror ze strany muslimů a řekněme afroislámských migrantů, ať už jsou čerstvější nebo pozdější, když to upřesníme vůči bělochům s křesťanským, řekněme, s křesťanskou vírou nebo s křesťanskou, řekněme, historií. Ano. To tady vidíme neustále. Výsledek je žádný z hlediska obrany. Takže teror narůstá, protože, jak známo, zlo, kterému se neodporuje, to bují. Proto patrně Německo neustále bojuje za to, že islám patří do Evropy, bojuje za to, aby si Turci mohli dělat, co chtějí a tak dále. Takže výsledek je takový, že ve Francii je v podstatě na pokraji náboženské, nebo nazvíme to pěkně na rovinu rasové války. A co teď? Sorošovský slouha Macron přišel s úžasnou teorií republikánského muslima. Musíme si uvědomit, že Macron je sorošovský slouha. To není žádný francouzský vlastenec, to je mizera komediant, ano, který posluhuje cizákům a ničí etnické Francouze. Nic jiného to není. A toto není nic jiného než další podvod, protože nejdřív nám tady furt vykládali o těch hodných muslimech a jak ten Korán jim říká, že mají být kamaráčtí, jak oni vlastně kamaráčtí jsou a jsou tu jenom nějací ti extrémisti, který skoro nejsou a to je všecko jenom náhoda a nebo je to dané nějakými jejich zvyky, že někomu podřezávají krk a podobně, že to vlastně není takový problém a že by se měli přizpůsobit a být multikulturní a tak dále. No jo. Takže tohle už evidentně selhalo a jak si naši evropští politici, mezi hlavní z nich patří tedy Macron, komandovaný babou Merklovou, což je hlavní sorošovská služka, no tak už museli přijít s nějakou novou teorií. Tak místo hodného a uvědomělého a civilizovaného muslima, který nějak tak téměř neexistuje, neříkám, že nemůžou být výjimky, ale to už pak zase nejsou muslimové, no tak vymysleli republikánského muslima. Co, já bych tomu dodal historicky takovou zajímavost. Podle mého názoru republikánští muslimové existovali. Ovšem je tomu už nějakých takových 60 let. Když si vzpomeneme na válku v Alžíru, tak tam na straně Francouzů stálo část muslimského obyvatelstva. Ano, ano, ano. Tak a říkalo se jim Harkiové nebo Harkis, teda kdybychom to vzali z těch anglických originálů. To byli lidé, kteří v zásadě byli spíše Arabové než muslimové a kterým šlo o to, aby jejich země byla civilizovaná.
nikoliv tedy primitivní muslimská nebo nějaká šíleně bolševická. Ti stáli na straně Francouzů. No a jak to všechno dopadlo? Jak známo, Charles de Gaulle v Alžír opustil, nechal tam ty bělochy být, Alžír nechal vlastně padnout, ano. Stáhl odtamtud armádu, tam došlo k vraždění, můžeme říct masovému vraždění bělochů i těch, řekněme, civilizovaných muslimů, a nevíme, kolik jich zmizelo úplně beze stopy, to jsou tisíce. No a dal asi milion nebo přes milion Francouzů teda odešlo poté do Francie. Ty harky je tam nepřevzali do Francie, těm zabránili, aby se teda nalodili a odešli doslova i vojensky. Některé ji odzbrojili, když to byli vojáci a policisté. No a tito lidé, včetně rodin, byli zvěrským způsobem vesměs vyvražděni. Takže to byli, takhle dopadli republikánští muslimové nebo republikánští arabové spíš. A dneska chce Macron vykládat něco o republikánských muslimech, kteří podřezávají lidem krky. To je všecko jenom komedie, to je nová lež, nový podvod, který má udržovat v chodu islamizaci Evropy, když teda už není dobrý ten muslim z toho Koránu, který už dávno neexistuje, protože se ty současní teroristi a migranti řídí různými hadísami a vším možným, jen ne teda základním rčením Koránu, a chtějí nám tady nastolit právo šaria. No tak se musí vymyslet nová teorie, a to je republikánský muslim, což je blbost. To je lež. A ta lež je vcelku jednoduše zdůvodnitelná. Když se podíváme, co znamená republikánské zřízení, tak je to zřízení demokratické, které se neopírá o žádnou církev. Muslim je v podstatě povinen šířit víru, jeho nejvyšším soudcem jeho myšlení a činů je Allah. A muslim je povinen tu víru prosazovat včetně násilí. Ano, ano. To znamená, že on nemůže být republikánem z podstat. Konec konců dva judikáty Evropské unie jasně řekly, že právo šaria, což je základ islámu, který vyznávají mimochodem i v Iránu, který mnozí naši obyvatele, nevím proč, tak nadšeně milují, tak právo šaria je podle těchto dvou judikátů, a tu musím připomenout, že Evropská unie přímo leze do zadku islámu, tak soud prohlásil, že právo šaria je neslučitelné s evropskými zákony. Jak teda chce nějaký Macron vyrábět republikánské muslimy? Je to celé lež, blbost a podvod. Stejně tak jako víno z toho soudu, jak jste o něm hovořil, protože tady máme v Evropě už celá města, například ve Švédsku, kde v podstatě ten státní establishment rezignoval a ovládají ho muslimové, a právo šaria, včetně policie šaria, která napadá, i fyzicky napadá i nemuslimy, tedy bělochy. Ano. Přesně tak. Takže Francii máme dnes na okraji rasové války, jde pak občanské nebo náboženské. Nazveme to pěkně na rovinu rasové války. Protože nic jiného totiž Evropany, mluvím tedy o bílých původních Evropanech, nespojuje. Takové ty představy, jak tady zase zvítězí křesťanské náboženství, na to můžou zapomenout. Nic takového se evidentně nepovedlo za posledních 30 let a ani nepovede. No jak by se to taky mohlo povést, když reprezentanty křesťanství jsou lidé jako takzvaný papež František nebo samozvaný kněz Hálík. No to se na mě nezlobte, to když si vzpomenu na svého vzdáleného příbuzného děkana a řeknu si, že to byl tedy katolický farář, a zároveň teda se podívám na Hálíka. No to je asi tak jako něco mezi andělem a ďáblem. Jako k Hálíkovi bych do kostela skutečně nešel, na ty jeho lži a na to, aby mě pak ještě sexuálně obtěžoval. Jo, tak to opravdu nikoliv. A pokud si církev neudělá pořádek ve svých řadách, řekněme rovnou ve svém chlévě, kde teda hlavním stájníkem a chlívákem je papež František, no tak tady žádné zlepšení vztahu mezi obyvateli a církví nenastane. Tudíž jediným jednotícím faktorem evropského bílého obyvatelstva, přičemž zdůrazňuji, že za bělochy považuji i východní Asiaty, typu Číňanů, Japonců, Vietnamců a podobně, stejně jako Židy, tak pokud se nerozhodne tento problém jinak, tak tady máme skutečně ze vším všudy rasovou válku mezi bílými a afroislámci. A ono se to už taky mele v Německu. My jsme viděli teďka v sobotu
velkou demonstraci, která byla sice zaměřená proti těm šíleným opatřením covidovým, ale zároveň to bylo i proti té vlně násilí migrací. A teď jsem viděl, nebo četl na našem mainstreamu, teď se vracím k té Francii, odsuzující článek, že když ti migranti napadli francouzský policisty, fyzicky napadli, takže oni si dovolili je v podstatě fyzicky pacifikovat a kopat do nich. Tak se strašně rozčilovali, jenom... jak je to možný. No ale to jsme přesně u toho, no tak jako pokud se nebudeme bránit, tak budeme zlikvidováni. Já k tomu nemám, co bych dodal. Němci jsou nejvíce ohrožený národ v Evropě dneska, o Švédech teda nemluvě. Ohrožení jsou Francouzi, ohrožení jsou silně Britové mimochodem. Ano. Ale pokud se tyto národy sami nevzpamatují a nezačnou si dělat sami pořádek, my je zachraňovat přece nepůjdeme. To je další, samozřejmě my je zachraňovat nepůjdeme, ale teďka je tady další věc, pane Kolere. Tady v podstatě se ostře proti migraci postavil Orbán s Polskem, s Dudou. A Česká republika a Slovensko jako dva další státy V4, namísto, aby drželi basu, aby to podporovali, tak v podstatě oni rozbíjejí tu jednotu V4, která byla vždycky slabá, a stavějí se pro ty islamizační evropské komisaře a ty jejich náčelníky. Tak nakonec, jak vidíte vy budoucnost V4 za těchto okolností? No to je takhle, V4 je dosti problematická, protože jsou tady historicky nepřátelské vztahy mezi Polskem a námi. Poláci by neustále chtěli užrat naše Těšínsko. Samozřejmě jsou historicky špatné vztahy mezi Slováky a Maďary, na kterých se podepsal maďarský teror trvající stovky let na Slovensku. To je jako věc, která se nedá jen tak přehlédnout. Nicméně jsme v situaci, že co se týče afroislámské invaze a teroru Evropské unie a kolonizace Evropské unie vůči středoevropským zemím, a to jsou všechny čtyři, které jsme tady byli jmenovány, tedy, tak není co dodat. Tady je třeba skutečně se spojit a podporovat téměř za každou cenu. Já třeba nevidím dobře ten konfrontační nástup Poláků proti Rusku, ale co se týče obrany Poláků proti afroislámské invazi, tak to vidím naprosto jednoznačně a pozitivně, a to tež vidím jako pozitivně z hlediska Orbána, i když třeba Orbán má tendence kamarádit se s Tureckem, což je poměrně zvláštní, jestliže nechce islamizaci, tak zároveň tam vytvořil nějaké turecké středisko v Budapešti. Nevím. Je to zvláštní, no. Ale každopádně bychom se měli bránit islamizačnímu teroru Evropské unie. No jo, ale to bychom museli mít ve vládě, jak se říká, premiéra s koulema. No jo, no tak to není jenom premiérovi, tak jako všichni, kdo poslouchají mozek a nenechají se zblbnout, tak co vidí? Máme tady sorošovského guvernéra Babiše, který není řádně ani Čech, ani Slovák, to si nedělejme žádné naděje, to je člověk, pro kterého tyto země nic neznamenají, on nebyl slovenský vlastenec a není ani český vlastenec. To je vlastenec maximálně svého konta někde ve Švýcarsku a svých příbuzných ve Švýcarsku. Jo, to je asi tak, co já si myslím na Babišovi, a tvrdím stále na základě vlastní zkušenosti, že to je člověk, kterému se nedá věřit ani pozdrav. Je zajímavé, že většina lidí, kteří ho tak ohnivě obhajují, s ním v životě nemluvili a dokonce ho v životě ani fyzicky nepotkali. Což je vidět, jak je úspěšná teda propaganda a jak hluboko klesl český volič. To vidím jako velký problém. Takže pokud tady máme premiéra, který je v podstatě dosazeným guvernérem či místodržitelem cizáků, jeho stranu ANO, což je slepenec lidí, kterým jde jenom o koryta, vedle toho máme tedy sorošovskou stranu Pirátů, no a pak tady máme jakoby opoziční strany, které ve skutečnosti by rádi dělali tu samou politiku. Jako pokud si někdo myslí, že takový Fiala by nevlezl Sorošovi do zadku i s botama, tak to se náramně mýlí.
No a o Pirátech není třeba mluvit, když si jejich stranu řídí muslim, že? Takže úplně muslim jasný. Muslim Belgii, tam, ano, přesně tak. Takže další taková věc. Proto je to taky česká pirátská strana. Ano, a taky... Protože ona existuje německá, belgická, že jo? To je nadnárodní komplot Sorošovců, to nic jiného není. Není. Viděli jsme taky, že v Evropské ve volbách do Evropského parlamentu, které byly poslední zatím, teda předposlední, tak Piráti se celé evropské, a jsou všude po Evropě, tak se tam dostal jenom jeden Pirát z těch ostatních evropských zemí, ale z Česka se tam dostali hned tři. Tak tady je vidět, jak ty čeští voliči jsou krátkozrací. Ne, to je to, co já říkám, to je degenerace českého voliče. Jako za dávných časů soudruhů lidé docela mysleli a teď už nemyslí vůbec. Tady skutečně dokonce inteligentní lidé a vzdělaní lidé jsou schopni volit Babiše, a což jako ještě chápu díky úspěšné propagandě a síle podvodu a řekněme možnosti napojení na penězovody, což je nakonec důležité pro mnohé. No tak jako, ale to, co, že někdo vůbec může volit Piráty, to já naprosto nechápu. Podle mého názoru to je skutečně diagnóza. No já to taky nechápu, ale dost, pořád aspoň já vím, že jsou ty výzkumy veřejné umění cinknutý, že jsou nepravdivý, ale pořád jdou nahoru. Tak já no to nechápu. Je ale logické, protože Piráti nemají žádný program. V podstatě, když Piráti přijdou mezi chovatele ovcí, tak budou říkat, že milují chovatele ovcí, a když přijdou do průmyslového města, budou říkat, že jsou dělníci. A to je v podstatě jediné, co oni dělají. A mají úspěch. Já jsem se jako musel smát, když Piráti celkem uspěli na Kladně s tím, že oni vlastně jsou přátelé horníků. Že tam se kutalo nebo ještě zbytkově kutá, že jo. No, co má tahle banda příživníků, kterým smrdí práce na kilometry společného s horníky? A vemte si, že lidi na tom Kladně jsou tak blbí, že jim na tuhle propagandu skáčou. No právě, ty, byl jsem z toho taky překvapený. A spousta těch slušných lidí na Kladně, tak byla z toho taky zhrozená. Ale ono to je taky trošku o tom, že oni totiž ti Piráti mají neomezený příliv peněz. Například tady na Kladensku zvítězila Pirátka, která těsně překročila 40-letou hranici do Senátu, ani nevím, jak se jmenuje, a ta udělala to, že dostala od Pirátů rok předtím peníze, založila si na Kladensku charitativní společnost na pomoc starším a nemohoucím lidem a platila si zaměstnance, kteří těm starým lidem po celý rok nosili jídlo a nákupy a tak dále a starali se i o děti a takovýhle věci. Zkrátka byli vidět. Dělali to celý rok. To je sorošovsky zaplacený podvod. Přesně tak. A největší sranda je, pane Kolere, že... Ale je to, víte, co je to, co je důkazem? No. Že naši lidi jsou levní. Ano. Nechají se uplatit naprosto levně. Já mám kamaráda bankéře v cizině, dneska už je teda v důchodu, a ten mě přesně tohle říkal někdy začátkem 90. let. Ten říkal, je neuvěřitelné, jak jsou vaši lidi levní. A my to vidíme, tady se nechají uplatit od Babiše, od Pirátů za nějaký přinesení v oběd a ježišmarja, ty lidi nemají žádnou čest, žádnou úroveň. Nemaj. Oni prodávají svoji zem cizákům za nějaký kastrůlek s chemickou polívkou. Je to neuvěřitelné, ale je to tak. Já teda po těch posledních krajských volbách a senátních volbách, tak já jsem ztratil důvěru v put sebezáchovy českého člověka. Ono tam chodilo teda... Části. Jo, ale teďka další takový problém, který by mě ještě zajímal z naší současné politiky. Co na to říkáte? Já jsem slyšel takovou tezi, že je v podstatě na spadnutí pád Babišovy vlády. Věřím tomu. A záměrný pád. Záměrný pád. A je ano, to proto... Protože pro Babiše je ideální tah pustit teď ke korytu Fialu, ten podělá, na co podělat může, protože budou úplně šílený ODSáci, aby si nahrabali, protože byli hromadu let bez penězovodů nebo je měli omezený. Vleze Sorošovi do zadku, jak jsem říkal, i s botama,
v zádech bude mít takové experty, jako je sprosták z Řeporí a podobně. A ti nám sem ty migranty natáhnou. Udělají tu špinavou práci a pak přijde Babiš jako blanický rytíř a bude říkat, no vidíte, já jsem to nechcel. Jo? Ale vy jste podporovali toho Fialu. Jenomže... No, a výsledek bude ten, že Babiš řekne, no, ale já už s tím nemůžu nic dělat. Ano, ano, ano. A vyhraje volby. To je přesně ono. Ten Fiala za něj udělá tu špinavou práci. Ale on se tam nedostane, Fiala, pane Kollere. Ale tak se tam dostane někdo jiný. Protože tam bude úřednická vláda. A já jsem slyšel tu tezi právě z kuloáru, že se chystají taková opatření proti českým lidem a nejenom, co se týče toho třetí vlny koronaviru, ale co se týče ekonomické krize s tím spojený, že si to nechce Babiš nechat na chatriku a tak Zeman jmenuje úřednickou vládu. Jmenovalo se o tom, že by tam měl být tím premiérem zvolený Havlíček a, nebo jmenovaný Zemanem, pak se tam jmenovalo ten ředitel ČEZu, jméno si nepamatuju. Jo, jo. Ano. A nebude tam taky Dlouhý? No, to taky je docela možné. A tato vláda... No, tak to bude to tež, co ten náš slavný nerv. Když se podíváme, že je Národní ekonomická rada vlády, to je přece parta Sorošových mluvčí. No, teď jo. A právě tahle ta vláda nebude mít žádnou politickou zodpovědnost, že jo, protože dovolet nebude. A udělá tu špinavou práci. Jo, a potom přijde, jak se přesně řekl, se bude stavět Babiš do role vítězů, blanického rytíře a zase ty volby vyhraje. Jo, a český lidi mu ho zase to hodí. Takže já jsem slyšel takhle, že to je připravené a jsem zvědavý, jestli tato ta předpověď, kterou jsem se dověděl, tak jestli se do konce roku opravdu stane. Bylo by to logické. No, bylo by to logické, řekněme si to na rovinu, Zemanovi už o nic nejde. Nejde, přesně tak. Ten má odslouženo, když to řeknu hrubě, možná i nahrabáno něco, jo, a tak tam pustí tuhle bandu z toho nervu a jim podobné, což jsou všechno sorošovští slouhové, tady si nemusíme dělat žádné iluze. Ano, je to tak. No, a pak teda se vrátí jako vítěz Babiš, no, blanický rytíř. Já bych této komedii celkem věřil. Jo. A už se tady bylo. Když se podíváme i na tu minulou úřednickou vládu, jak to vypadalo. Pana Rusnoka. To nebyl žádný zázrak. A to bych připomněl Kočárníka, který v ní byl, který rozprodal v 90. letech náš zlatý poklad. To udělal Tošovský. Jo, pardon, Tošovský, ano. Tošovský, za to prostal potom, za to dostal v Bruseli v bance nějaký dobrý místo. Právě za to, že rozprodal za pakatel jako naše zlato. Filip, že jo, ten za svou komedii dostal taky místo v nějaké nadnárodní bance a nedávno si koupil zámek za 200 milionů. Takže je to tak, no. Ale proti tomu ten český člověk nemůže nic dělat. Ale samozřejmě může, jenomže na to je moc línej a moc hloupý a moc babělej. Teďka protože tam to musíme si připomenout tátu Falbra, jak sundal Klausovu vládu. No jo, jenomže to ještě odbory byly odbory a dneska ty odbory v podstatě neexistují, ty nejsou, ty nefungují. Ne, to je z banda dneska příživníků, který berou peníze za odbory a nic nedělají. Nic nedělají a snaží se dostat... A seděj se svým šéfem v Senátu, zbytečném drahém. Ano. A navíc teďka ten šéf toho odboru, nevím, jak se jmenuje, takový prošedivělý chlapík, tak dokonce prohlásil, že zvažuje kandidaturu na prezidenta. No jo, tak my máme samé exotické kandidáty, hlavně by jsem potřeboval aspoň jednoho dobrý a on to určitě není. A on to zatím opravdu není. Takže no, takže já to vidím velmi špatně osobně, pokud by došlo jak k úřednické vládě, tak tedy k odchodu Babiše a předání vládě takzvané opozici, která já stále říkám opozicí není. Není, no. Protože jestliže vedle sebe stojí v opozici Fiala a Drenard Bartoš, tak se musím úplně smát, protože běžte se zeptat členů ODS, co si myslí za opiráte. Jak můžou být tyhle dvě partaje společně v čemkoliv. To je úplný výsměch a ukazuje to, že opozice je obyčejný podvod. Je to tak. Půjdeme dál. Pane Kollere, teď probíhá, řekněme, volební nebo povolební souboj Trumpa s Bidenem.
podle mainstreamu amerických novinářů Biden vyhrál. Dneska jsem četl, že podle zákona a americké ústavy musel Trump pověřit šéfku svého nějakého oddělení, aby začala připravovat předání moci Bidenovi, přičemž prohlásil, že samozřejmě boj o pravdu, o vítězství ve volbách nevzdává. Ale zeptám se vás, my jsme včera v pořadu slyšeli názor, že by to v podstatě to prezidentství Bidena podstatně změnilo vývoj ve světě. Jak to vidíte vy, kdyby se tam opravdu dostal Biden? Přesně tak, celková situace by se zhoršila. Já tvrdím, že Biden je pokračovatelem politiky, který jejíž tváří byl Obama, jenom tváří, teda bych řekl samozřejmě, což je politika Sorosovců, reprezentovaná Obamou, reprezentovaná klanem Clintonových a tak dále. To znamená kolonizace, islamizace, afrikanizace, válka s Ruskem. Tak, případně tedy s Čínou. Biden je reprezentantem přesně téhle party a pokud Biden vyhraje, tak první, co by měli naši udělat, okamžitě vystoupit z NATO. Tak to teď jste řekl to, co jsem se chtěl zeptat, protože všeobecně panují mezi našimi přáteli obavy o tom, že figurka Biden, protože tak zaprvé já se domnívám, že on by tam dlouho nevládnul. On by v podstatě byl za chvilku odešel kvůli zdravotním důvodům a viceprezidentkou je jedno, by se dostala tam ta Harrisová. Já jsem zažil emíra, který snad byl i po smrti a furt vládnul. Ne, ale tam se jedná o jinou věc. Tam je nejhorší zruda, je ta jeho navrhovaná viceprezidentka, ta Harrisová. Jo. A to je, já jsem přesvědčený o tom, že ten Biden tam byl schválně nastrčený, aby se tam potom, protože tu by nikdo nevolil, tak aby potom ona jako viceprezidentka v podstatě vládla. A mám obavy, a to se ptám vás jako odborníka, jestli to nasunování těch Američanů sem, teď nedávno sem přivedli, poslali nějaké strategické bombardéry někam sem blíž na východ, tak jestli opravdu už ta administrativa připravuje ten úder na tu Ruskou federaci. Tak samozřejmě, to je dlouhodobá záležitost a oni spěchají, protože Rusko sílí. A v Evropě sílí nechuť k válce přes všechnu propagandu. Takže je logické, že tím by zabili několik much jednou ranou. Za prvé by zakryli všechny problémy totálního rozvratu Spojených států, za druhé by vyhladili evropskou populaci a za třetí by mohli obsadit značnou část Ruska. Kdyby se jim zadařilo, tak by to tedy všechno získali s pomocí mrtvých Evropanů a zničené Evropy a totéž, kdyby se jim ještě podařilo proti Číně, tak mají vyhráno. Problém je, že Čína teď uzavřela ekonomickou dohodu s Japonskem a samozřejmě Američané silně zbledli, protože tam, kde bude Čína, bude zároveň i Korea a další země a Američané by se mohli dostat do situace, že jim zůstane akorát základna na Havaji a základna v Austrálii a v podstatě se asijský svět postaví proti nim a to by byl jejich konec. A to je další důvod, proč by mohli spěchat z války. Ono to k tomu už v podstatě dělají všechno možné. Teď jsem četl dneska, že americký nějaký torpédoborec, kasek, proniknul do teritoriálních vod, několikrát do teritoriálních vod u Vladivostoku, ruských teritoriálních vod, takže tam proti němu vystartovala nějaká ruská loď, nějaká fregata a Američani odpluli jenom proto, že jim oznámili, že je budou taranovat. Tak to udělali Rusové dobře, no, tomu není co dodat. Tady k tomu lze těžko něco dodat. Američané neustále popírají cizí teritoriální vody, ať to jsou ruské, ať to jsou čínské, a to jsou i některé jiné. Tady skutečně se dá mluvit o námořním pirátu. Ano, bylo to vidět, že oni popírali, v podstatě dali zelenou Erdoganovi, když Erdogan ukradl nebo krade řecké ostrovy kvůli těžbě ropy, že jo?
A Američani... To je jenom jedna z věcí. A samozřejmě tady vidíme pak, když jsme se dostali kousek dál na východ, tak proč nikdo nezasáhne proti Turecku, které neustále vyvolává kolem sebe konflikty? No protože Turecko je jedna z možností, jak vyvolat válku s Ruskem a s Iránem. Já nejsem přítel Iránu, říkám to na rovinu a říkám to opakovaně, protože je to šariátský stát, ano, je to stát podporující terorismus, tam není co dodat. Ale na druhé straně je fakt, že momentálně je Irán víceméně spojencem Ruska a je spojencem i Číny a proto je jedním z cílů amerického útoku. Takže skutečně, jak říkám, v případě, že zvítězí Biden, by měli naši okamžitě reagovat tím, že vystoupíme z NATO, aby jsme se nestali cílem ruských jaderných hlavic. Ano, to už prohlásil ale Sergej Lavrov, že všechny nepřátelské státy, mezi který to jsou státy NATO, takže budou zaměřeny samozřejmě jako obraně. A my jsme členský stát NATO, takže by na nás ty ruské rakety taky mířily. To je celkem logický, že jo? No tak zatím jenom mířili, pokud tady nebudeme mít nějakou americkou základnu, nebo evropskou, což je totéž, řekněme si to na rovinu. Ano. No tak nám zatím ty rakety nehrozí. A pokud teda se naše armádička nepohrne válčit, aby položila život za Sorošovo koryto. No, Náhorní Karabach. Mně to připadalo, že Náhorní Karabach byl další z pokusů Američanů svým poskokem Erdoganem po útoku na Ruskou federaci pod falešnou vlajkou. A to proto, aby se ty Turci, tedy členy NATO, dostal do bezprostřední blízkosti Ruské federace a založil si tam zase svý kempy, tedy svý základny. Jak to vidíte vy? No, vzal jste mi to z pusy. Protože to je přesně můj názor. Já jsem dokonce tak daleko, že jsem vycházel z předpokladu, že oni se pokusí vtáhnout Rusko a Irán do války, tím pádem obviní Rusko z útoku na Turecko, které tam sice nemá co dělat a budou mít konečně tu válku NATO proti Rusku. To byla právě moje další připravená otázka. Jakým záminkou by oni tu válku s tou Ruskou federací rozpoutali, když Vladimír Putin je opravdu politik, který v tom umí chodit? No ale tohle by bylo samozřejmě, byl by to útok zlého Putina na hodné Turecko, které tam sice nemá hranici a vede tam aktivní útočné akce, zatímco Rusko se tam vlastně ani nepodílí, ale no to nevadí, jako záminka se hodí vždycky, ono jedno zastřelí Ferdinanda, jestli to bude Ferdinand nebo Erdogan, nebo kdo napadne vysílačku v Glivicích. Já jsem toho názoru, že momentálně už se hledá jenom ten Ferdinand a ten Gavrilo Princip. No a teďka Náhorním Karabach se naštěstí teda zatím vyřešil. Tam dochází ke stěhování v podstatě Arménů, který ho tamtud utíkají. No to je etnická čistka, jak je pak stěhování, nazývejme to pravými jmény. Ano, etnická čistka. Nehledě na to ale, pane Kolere, když ty Arméni ale sami si o to řekli tím, že tam ten Pašinjan udělal tu barevnou revoluci a no tak jistě, Pašinjan je přesný důsledek toho, když někdo začne si s evropskými hodnotami a s Evropskou unií. Zářným příkladem je Ukrajina. Když jsem svým přátelům v roce 2015 na Ukrajině vysvětloval, že jsou idioti a aby pane bože nevěřili lidem z EU a z NATO, že se stanou zemí EU a NATO, tak si mysleli, že jsem pomalu jejich nepřítel a přestali se se mnou bavit. Přitom dopadli přesně tak, jak jsem říkal, dneska je situace taková, že po 30 letech demokratických vlád na Ukrajině má Ukrajina méně než polovinu obyvatel, co tam bylo v roce 1990. Ano, ano. To je něco naprosto neuvěřitelného, totiž toto nemá v dosažitelné historii světa, zvláště v moderní historii, obdoby. Nemá. Nemá, máte pravdu. Byly dvě, řekněme, velké stěhování národů v moderní historii, což byla vlastně genocida Irů v Británii, kterou teda podpořil hladomor, protože tam byla jeden rok neúroda, brambor, a vedlo to k obrovskému odchodu Irů do Spojených států. No a potom to bylo vystěhování, případně v některých případech vyhnání Němců po druhé světové válce. Ale v obou případech těchto, které jsem uvedl, ten přesun obyvatel určitého národa byl dán jiným národem.
ale na Ukrajině to je vina jejich vlády. To skutečně nemá obdoby. A ono nejenom, že Ukrajina je na polovině svého původního obyvatelstva, ale všechny tři pobaltské státy mají v současné době téměř opravdu polovinu původních obyvatel, ty ostatní utekli, protože tam mají taky jako bídu. A přesto, mají to, co chtěli. Mají, co chtěli. A teď si ale vezměme, jak by se hodnotila z toho vojenského hlediska účast těch našich, já nevím, asi 100 vojáků, kteří jsou rozmístěni v pobaltských republikách. Oni tam sice jenom chlastají a dělají bordel, ale jsou tam v rámci NATO. No já myslím, že oni tam hrajou naprosto podružnou roli, jenom aby se mohlo říct, Česká republika se také podílí na obraně proti ruské agresivitě. Jako těch 100 lidí, ty nemají žádnou velkou hodnotu. Počítat se budou letecké údery, dělostřelecké údery a postup po zemi. To se bude počítat. Případně teda námořní, to se nás netýká samozřejmě. Jo, takže těch našich pár kašpárků, ty jsou tam skutečně jenom proto, že někdo chce, aby jsme byli taky napsaní někde na tom seznamu těch bojovníků proti ruské agresi a oni si tam vydělávají samozřejmě krásné peníze za to, že jsou tam. Další věc, pane Kolere, by mě zajímala. Donald Trump podepsal takzvanou mírovou smlouvu s afgánským, v podstatě talibánským velením, s tím, že bude stahovat americké vojáky. Já jsem se zatím nedočetl nikde, jaký kontingent amerických vojáků už odešel z toho Afghánistánu. Vy jste určitě víc líp informovaný. Jak to tam teda je? Nebyl to jenom cár papíru a ty Američani tam jsou pořád? Včetně teda našich jednotek? Já jsem se o tom moc nezajímal, řeknu vám k tomu asi tolik. Američani zoufale hledali cestu, jako tundu vypadnout. Protože tam ono do určité míry platí to tvrzení, že se tam nedá vyhrát, to by se tam samozřejmě vyhrádalo, ale nemůže tam vyhrát americká armáda. Takže oni hledali už za Obamy dost zoufale cestu, jak odtamtud ven, pokud možno bez ostudy. No a teďko je takový kravál kolem covidu a podobně, že se ta smlouva podepsala, což je teda mimochodem doklad porážky, jestliže tedy první velmoc světa vojenská podepisuje smlouvu s bandou špinavých teroristů a narkomafiánů, tomu není co dodat. Ale podle mého názoru oni udělají všechno, aby odtamtud odešli a ty vojáky nahradí žoldáky od různých soukromých firem. A nebo od různých států NATO, jako jsme třeba my. Naši už jsou pryč, pokud vím. Z Afghánistánu? Ano. To jsem nevěděl. Já mám dojem, že poslední už tam skončili. A jestli neskončili, tak už jsou na odchodu. Tak to jsem... Ale mám dojem, že skončili. Tak to je informace, kterou jsem do teďka nevěděl. Já jsem pořád myslel, že naši vojáci tam jsou. Já mám dojem, že pokud už neskončili, tak už balej kufry. Ne, tam stejně těch našich pár výcvikářů, ty tam byly taky jenom proto, aby byli na papíře a vydělávali peníze. Ano. Ale tam... to je dobrá informace, že se budou stávat, protože nás to stálo šílený peníze. No hlavně výsledek nebyl k ničemu, že jo? Když se podíváme na nasazení naší armády v zahraničí, tak nás to stálo miliardy, které by bylo zajímavé, kdyby někdo tedy požadoval, aby byly vyčísleny. U podivu máme hromady novinářů a nikdo nic nedělá na toto téma, protože to by bylo asi velmi zajímavé počtení, kolik peněz se rozplynulo ve válkách, které nám nic nepřinesly. A nepřinesly nám především vůbec nic, kromě tedy maximálně problémů. K čemu tedy to vlastně bylo? Bylo to k ničemu. Balkán vedl k posílení afroislámské invaze a k posílení narkomafiánů na Balkáně. Přesně tak. Irák nevedl vůbec k ničemu. V Iráku se dívají na cizí vojáky jako na okupanty. Afghánistán to samý. Mali to samý. Tak k čemu tam pro boha? Proč jsme vůbec v té organizaci NATO, která... Tak organizace NATO se změnila roku 2000 na Washingtonském summitu v takzvané širší NATO. To bylo za Obamy, pokud se nepletu. Ještě. Nebo ještě to bylo za Bushe, teď z hlavy si nejsem jistý. Ale,
Ale faktem je, že pardon, faktem je, že širší NATO je organizace, která už není obraná a nezabývá se obranou tedy západní Evropy, ale je to agresivní organizace, která v podstatě prosazuje americké zájmy ve světě. To znamená, že je to zcela v rozporu se základní preambulí NATO. Ano. O tom se u nás samozřejmě mlčí. No tak všichni to ale vědí, kdo se zajímají o to, že v podstatě NATO nikdy nebránilo, po celou svou historii nikdy nezabránilo napadení žádného svého členského státu, protože ho nikdo nenapad. Ale naopak se účastnilo všech agresí, které Spojené státy vedly. A pokud to nebylo teda NATO jako, řekněme, organizace, tak to byly členské státy. No, nebo členské státy, přesně tak. Mně to připadá, ta současná situace, jako ve válce v Koreji. Mně to připadá jako rok 39 v Evropě. No to taky, ale já jsem dětka na mysli něco jiného. Tam v Koreji válčili Američani, ale aby se neřeklo, tak tam byli vyslaní pozorovatelé ze Švédska a z dalších asi třech států NATO tehdejší. Tam nebyli jenom pozorovatelé, tam byly normálně vojenské kontingenty, včetně Turků. Tam byli Britové, Turci. Ano. Teď nevím, jestli tam byli Kanaďani dokonce taky. Tam bojovalo skutečně několik států, Austrálani tam lítali s letadlama, pokud se nepletu nějakýma. Zase doufám, že nelžu teďko. Ale jako korejská válka, tam byly zahraniční kontingenty. Nebyly velké, ale byly. Byly tam právě proto, já jsem si myslel, že tam byly jenom proto, aby to byla válka OSN proti té zlé Koreji. Jo, a přitom tam bylo spoustu mrtvých. A nakonec ta válka skončila tak, že se to Korea rozdělila tak, jak byla předtím. Přesně tak. Ale dobře, no tak tam to byla stupidní agrese Severní Koreje. Řekněme si to zase na rovinu. To, co předvedli Kimové, to nemělo hlavu a patu. Nevedlo to k ničemu, padla tam hrobada Číňanů. Ano. Ta válka byla opravdu stupidní a nevyvolali ji v tomto případě tedy Američani, ale vyvolali ji Kimovci. Dokonce, co je, tedy jsou dosažitelné informace, tak Mao Tse-tung tu válku nechtěl a Stalin v podstatě taky moc ne. No teď taky Mao Tse-tung tam hodně dlouho neposílal vojáky. Takže to bylo skutečně těžký avanturismus rodiny Kimů a dopadlo to, jak to dopadlo, a ta válka byla naprosto zbytečná, naprosto stupidní. Totéž jako to dopadlo Američani ve Vietnamu a předtím Francouzi. No tak takhle, u Francouzů to byl docela obyčejný kolonialismus, dneska vidíme francouzský kolonialismus Mali. Jako Francouzi dopadli tak, jak dopadnout měli. Ve Vietnamu neměli co dělat. Ano. Já říkám zcela na rovinu, že kolonialismus je svinstvo, stejně jako otrokářství, aby někdo někoho vyžíral. Dneska to vidíme my, jak vyžírají Němci nás. Ano. Že jo, tak je zvláštní, že my vlastně podporujeme státy s takovouto tradicí. Ale každopádně Francouzi prostě vyžírali Vietnamce, chovali se tam jak mistři světa, a to též bylo i nakonec v tom Alžíru, že jo, tam jako se chovali hnusně k těm Arabům, tak já se vůbec nedivím, že se ti Arabové zbouřili nebo ti Vietnamci a šli proti ním. Podle mého názoru právo národa na státu na sebeurčení platí a platit by mělo vždycky a nevidím tedy důvod, proč by tedy měli Francouzi se roztahovat někde v Indočíně, jak to oni tomu říkali, Kočinčína tehdy, anebo v Alžíru a dneska v Mali. To je všecko zprostý kolonialismus. Přesně a tak. Řekněme to na rovinu, má i rasový pod. Tak to jsem nevěděl, ale... Nevěděl? Ne, že by tam byl rasový podtext Mali. No a kdo žije v Mali, Běloši? No ne, no tak samozřejmě, tak tam se jedná o urán. No tak, ale jako ten rasový podtext je tam vždycky. No tak jistě, protože tam žijou černoši. To v Africe, že jo, kdy to byly jejich kolonie, no potom to byla taková ta francouzská Afrika, kdy tam máte jako platidlo nějaký ten jejich sparchantělý frank. Za prvé a za druhý, Francie pořád z Mali dostává do rozpočtu spoustu peněz. No samozřejmě, to je jedno s druhým a hlavně tam stále ten uran, z kterého nakonec mají užitek Němci, že? Tak další poslední záležitost, kterou bych chtěl s vámi probrat, už nějaký čas probíhá v Řecku ostré cvičení a já jsem se dočetl, že byli varováni jak turecká strana, tak i migranti, že se tam bude provádět na té linii, kde ty migranti útočili,
takže jsou tam budou provádět ostré střelby při tomto cvičení a že se nebude brát ohled na to, jestli tam někdo je nebo není. A dokonce bylo Turecko Řeckem varováno, že zasáhne vojensky, pokud bude Turecko dodávat těm migrantům materiál na molotovy koktejly. Oni tam do Turci dodávali benzín a láhve. A volej patrně. A asi volej. Takže zkrátka na výrobu toho molotovových koktejlů. Jak vy tam vidíte ten vývoj v tom Řecku? Řecko se v podstatě postavilo proti rozhodnutí Evropské unie, která furt welcome refugees, a ono dokonce vznikají tam na těch ostrovech některých domobrany, které zabraňují těm migrantům na těch lodičkách přistávat. No a Evropská komise logické, a lékaři bez hranic, oni se tam chovají jako zvěř, kácí jim tam stromy, žerou jim tam dobytek, no. Kradou, no tak jako, aby se ty lidi nebránili. To je naprosto logické a je to lumpárna neuvěřitelná ze strany Evropské unie. Ta by se měla starat o to, aby chránila svoje pobřeží, aby skutečně potápěly ty lodě. Ano. Protože to je organizovaný útok, to nejsou žádní uprchlíci. To je organizovaný útok a ty pobřežní stráže, ať jsou řecké, ať jsou italské, ať jsou nějaké EU, by měly bránit organizovanému útoku i s použitím zbraní. To mi nikdo nebude vykládat, že to jsou nějací náhodní uprchlíci, kterým se náhodou potopil Titanic a oni se zachránili. To je sprostá lež. A jsme zase u těch tří pilířů Evropské unie. Lež, korupce a byrokratická buzerace. To přesně vidíme v rámci té migrační komedie. Lži, korupce samozřejmě, protože v tom jsou obrovské peníze a zlodějina a podplácení politiků. No a samozřejmě byrokratická buzerace, která brání lidem, aby se bránili proti afroislámské invazi. A když to je se tady, přesná ukázka Evropské unie. Když se tady objeví konkrétně v Itálii politik, ministr vnitra Salvini, který začne plnit ústavu Italské republiky a bránit svoje území, no tak ho v uvozovkách demokraticky svrhli a obžalovali ho a teď mu hrozí podle informací toho soudu až 15 let vězení jenom za to, že on naplňoval ústavu Italské republiky. No tak... A čím je to dáno? Že Italové jsou s prominutím taková hovada, že zvolí lidi, kteří odstraní vlasteneckého politika legálním... No, oni to zvolili už předtím a teďka budou volby, myslím, až v roce 23. A no. Já se domnívám, že do té doby... Itálie, vy jste říkal o tom, že jsou státy před krachem, třeba Polsko ekonomickým, ale ona i Itálie a oni většina států Evropské unie. Itálie je na to možná hůř než to Polsko. No. Protože v Polsku ještě bych řekl, že lidi umí pracovat. Ano. V Itálii, tady je to tam teda, jsou tam nezaměstnaných. A zatímco no, migranti dostávají... Sami Italové říkají, že u nich se všechno změnilo k špatnému vstupem do Evropské unie. Taky. Za Salviniho se začaly objevovat hlasy a objevují se tam stále, že by Itálie chtěla vystoupit z Evropské unie. A proto no, se muselo udělat. Měli bychom to udělat všichni a Němci, ano. Ať se v tom uvaří. My sami. Pane tak. Kolere, máme 8 hodin, dáme si 4 hodinku přestávku a vy, vážení přátelé, můžete potom volat ve 4:45 panu Kolerovi otázky na telefon 731 720 756 a nebo psát SMSky, což už konečně děláte a my budeme potom s panem Kolerem pokračovat. Pane Kolere, budu se těšit na povídání ve 4:45. Ano, děkuji. Máme po přestávce a já volám pana Martina Kolera, slyšíme se? Slyšíme se, dobrý večer. Tak ještě jednou dobrý večer vám přeju. A já se hned podívám, jestli si přišly dotazy. A přišlo jich dost, tak hned se dáme do nich, abychom to začali tady. Dobrý večer, pánové. Jako účinné zbraně, jaké účinné zbraně by pan Koller doporučil k ochraně majetku, nespadající pod zbrojní průkaz?
Mám obavy, že držitelé zbrojních průkazů tvoří přehledný seznam. Pokud by se státu zachtělo konfiskace zbraní, měli by kam sáhnout. Děkuji, Dan z Olomouce. No, to jsme tady brali posledně, pokud si vzpomínám, tady se mluvilo o tom Deringu Gladiator. Ano, ano. To je vlastně asi pomalu, pak jsou tu jiné perkusní zbraně, no pak jsou tu nějaké kuše a to je pomalu asi všechno. Praky, luky. Já to vidím asi takhle, ono na ochranu majetku před kým? Je otázka, že jo, před zloději stačí téměř cokoliv, co střílí, to je pravda. Je pravda, že ten Gladiátor je odporně předražený na to, jakou se jedná konstrukci. A jinak, pokud by se jednalo o nějaký válečný konflikt, no tak žádné legální zbraně se nedají použít, že jo, protože nemají dostatečnou účinnost. A tady jen další část dotazu, jestli takže se neobáváte. Takže by se musel ten člověk pořídit, pardon, že vám ještě skáču do řeči, prostě tady je skutečně dobré si pořídit zbrojní průkaz a koupit si zbraně, které jsou dostatečně účinné. Tak jenom taková, dneska jsem četl, že české zbrojařské firmy mají rekordní zisky. No, aby je neměli, no. To je všude, to je i ve Spojených státech, ano, ano. Protože lidé se připravují na válku a na teror. To na tom není nic divného, protože pokud tady nás zatáhnou naši přátelé z NATO do války proti Rusku, tak to nejenom o tom, že nám mohou padat na hlavu ruské bomby a rakety jako logická odpověď na útok ze strany NATO, jak říkám, akorát se čeká, kdo bude střílet v Sarajevu nebo někde na vysílačku v Klivicích, ale další, co se dá předpokládat, je nárůst kriminality, protože jestliže kriminalita vzrostla trojnásobně od roku 1990 a od té doby se prakticky nesnížila nebo minimálně, no tak jaký asi může být další vývoj, pokud by naši hrdiní vojáci odtáhli bojovat někam ke všem čertům za cizí zájmy. Nemáme tady žádný funkční systém, který by doplňoval policii. Tady se mluvilo xkrát o nějakých ozbrojených formacích. Já jsem navrhoval aktivní zálohu policie ČR, na to zájem nikdo neměl. Dával jsem to dokonce jako podnět lidem od Václava Klause mladšího. Tam odsud vlastně nic nepřišlo, nějaká odpověď, tam vůbec vlastně nepřichází žádné odpovědi, no tak potom je jasné, že tady může vypuknout skutečně loupežení, teror, drancování, hranice máme otevřené do Německa, tam je těch afroislámských migrantů plno, tady jich taky nemálo ilegálně, no tak jaký může být výsledek a v tom případě jsme tedy skutečně ohroženi a v Evropské unii dělají ještě všechno pro to, aby nás odzbrojili. Já říkám každému, urychleně si udělejte zbroják a nakupte si pořádnou funkční zbraň a dostatek nábojů. Tak máme tady první telefonát, dobrý večer, slyšíme se. Ano, slyšíme se, dobrý den. Tady je Bohdan ze Slezska, velký fanoušek vašeho rádia a pana Kolera. A chtěl jsem ho pochválit za vsuvku slovenštiny v minulé hodině. Vidět, že na tom kasus velý už pochytil. A chtěl jsem se ho zeptat. Já jsem na Slovensku vystudoval. Aha, proto. A však všetko pekno. To nebyla slovenština, ale mimochodem to byla parodie na Babiše. No já se toho jsem poznal. Ale chtěl jsem se vás strašně zeptat, jako, že vždycky ty změny většinou vycházely jako z dělnické třídy, jako ve společnosti. Ale dneska jsou ty, jak jsme se o tom bavili, je v té první hodině, že dneska ty odbory, já to vidím tady u nás v Kutnickém Slezsku, ty odbory jsou zmanipulované, jsou to jenom parazité, jsou uplaceni tím vedením a všem. A vlastně nemá dneska kdo vlastně, že nevidím tu naději, že by to přišlo ze spoda, jak o tom mluví třeba Petr Hampel, že by to jako přišla ta změna v té společnosti. Jaký na to máte názor? A chtěl bych ještě poděkovat panu Kapalovi za 5 roků skvělého rádia. Děkuji. A hlavně pro zdravu. Takže mějte se pěkně a prosím, ještě naposledy bych chtěl prosit i ten vánoční dareček ještě jednou do svatku pana Kolera. No, takže já jsem toho názoru, že změna přijít musí. Jde o to, nakolik bude krvavá. Jestli tedy lidé dostanou rozum a potlačí ve volbách ty Sorošovce a všechny ty parazity kolem toho Evropskou unii a NATO, anebo jestli tedy
ta změna přijde jako následek války. Potom patrně budeme řešit, která ruská, případně čínská okupační divize tady bude vládnout a dělat pořádek. Já jsem se taky někde dočetl a teď podotýkám, že nevím, jestli to je pravda, nebo jestli je to nějaká jenom konspirativní teorie, nebo dokonce lež, ale že dokonce jednali nějací naši politici s ruskou stranou a ruská strana, taky nevím, kdo z nich, prohlásila, že v případě žádosti naší vlády o eventuální pomoc by nám bylo vyhověno. Myslíte si, že to je reálné? A jakou pomoc jako přesně představujete? No asi vojenskou. A proti komu? No proti té válce s islámem, která tady začíná zuřit stále ve větším měřítku. No tak o tom teda výrazně pochybuju. Já pochybuju teda i o té informaci, abych řekl na rovinu. Že by tam byl někdo z nějaké vlastenecké party, ale určitě Babiš, ten není přítel Ruska, to mohu potvrdit naprosto nahlas, protože jsem s ním na rozdíl od jeho obdivovatelů měl možnost mluvit a ne zrovna 5 minut a ne jednou. Takže jedna z věcí, kterou jsem vytipoval, Babiš je nepřítel Ruska, to je první věc. Druhá věc, nedovedu si představit, že by Rusko zasahovalo tak daleko od svých hranic, to znamená, že by k nám museli dorazit jejich vojáci nějakým způsobem přes Ukrajinu a přes Slovensko. Ano, ano. Nebo přes to si můžeme vzpomenout rok 1938, otázka sovětské pomoci, která neměla kudy projít, protože Polsko ve spolupráci s Německem nebo pod nátlakem Německa odmítlo možnost postupu ruské, teda tehdejší sovětské armády na naše území proti Německu. Ano, je to tak. Oni žádali o průchod přes polské území a Poláci jim to zakázali. Přesně tak, pak za to dostali od Němců zaplaceno. Ano, pak se každý dobrý skutek musel po zásluze potrestat. Tak, takže já jsem toho názoru, že za prvé, že je to jakási novinářská kachna, za druhé, proč by se měli Rusové starat o nějaké blbce z NATO, kteří si sem natahali migranty, oni mají svých muslimů dost. No ale tak zatím to tam zvládají, tam ti muslimové nedělají. Protože, když to řeknu úplně vulgárně, dali přes hubu nejhorším teroristům v Čečensku. Ano. Přesně tak. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Slovo rasa bude lejnovou zakázané. Tak potom, jak nazveme ten francouzský problém? Válka? Rasou. Zase rasou. Lejnová mi nemá co zakazovat. Rasa je odborný výraz. To není žádná politická záležitost. A doložím to velmi jednoduše. Když položíte na stůl lepku Evropana, Aziata a Afričana a přijde antropolog, tak je naprosto jednoznačně dokáže od sebe odlišit. Ano. To znamená, že rasa existuje. No a potom samozřejmě tedy existují národy bílé a národy barevné. To znamená tedy vlastně Euroazijci jako bílí a Afričani jako ti barevní. To jsou prostě fakta, která nelze popřít. Já vím, ale znáte to, jak to v té Evropské unii chodí. Podívejme se tady. Helejte, to už vykládal před lety Kalousek. Já mám dojem, že to dokonce tlačili do zákona, že slovo rasa je nezákonné. Je to blbost, je to odborný termín. No tak ona taky, oni tvrdí, že v některých státech už mají zákaz používání matka a otec, ale musí říkat to rodiči jedna, dva. Zákaz nemají, tam není jako oficiální zákaz, tam na to jenom tlačí. A když tlačí, jsou lidé zbabělí a nechají si to zakázat, je to jejich problém. Jasný, takže ptala se Jitka z východních Čech a děkovala za pěkný pořad. Tak. Děkuju taky, ale prostě rasy jsou odborný problém. Já věřím, že paní Lejnová je omezená, to ukazovala celou dobu jako politička. Nakonec spolupracovníci soudružky Merklové, známe to sorošovské, euromarxistky, jsou vesměs omezenci, tam si nelze dělat iluze, protože kdyby se podívali do nějakého Brookhouse, Diderota a podobně, všude se tam vyskytuje slovo rasa. Je to tak, já si myslím, že ať si dělají, co si dělají, takže se to nedá zakázat a oni, no, zkrátka ta Evropská komise a Evropská unie dělá neskutečný blbosti a my jim na to skáčeme. Další dotaz. My ne, skáčou na to jiní a oni na ty blbosti dojedou.
Problém je v tom, že čím déle budou blbnout, tím to bude krvavější. Ano, přesně tak, já se to taky obávám. Já se obávám toho, že se dočkáme toho, že budeme vítat čínskou lidovou armádu jako osvoboditele. To by člověk neřekl, ale je to docela možné. No, je to docela reálné, když vidíte ten teror, jaký nám tady neustále přibývá, a tu chudobu. Hmm. Dneska se tady útočí na Číňany, jak jsou zlí špatní, a že by se tady měli přebírat ten jejich systém té tvrdé vlády a sledování obyvatel. Že jo, to nakonec je jeden z cílů i těch Sorošovců, jenomže oni nevidí ten základní rozdíl mezi americkou, evropskou a čínskou vládou. No, protože čínská vláda desítky let, ať už je nebo není více nebo méně komunistická, tak neustále zlepšuje životní úroveň obyvatel. Ano, ano. A co dělá Evropská unie? Neustále zhoršuje životní úroveň obyvatel a neustále je víc buzeruje. Takže pokud čínská vláda sleduje obyvatele a honí je k pořádku, třeba aby teda se chovali slušně a nedělali lumpárny, a dává jim za to rostoucí životní úroveň, no tak samozřejmě ti Číňané je podporují. Ale nás tady okrádá, kolonizuje, buzeruje, ochuzuje, ničí nám tady vlast, národ, rodinu a chtějí, aby jsme je podporovali. No jako to by si museli byrokrati v Evropské unii uvědomit, že je to vždycky něco za něco. Tohle Číňanům patrně už dávno došlo. Ano, proto taky v Číně byla civilizace v době, kdy Němci tady lítali s holými zadnicemi po pralese. Ano, ano, byla tam a byla tam vyspělá civilizace. Tak máme tady další dotaz. Zdravím do studia. Jaký názor máte, pane Kolere, na testování na koronavirus z nosního výtěru? Někdo poukazuje na to, že může dojít k poškození, další zase, že je to bezpečné. Jaký názor máte na povinné nošení roušek zdravých dětí ve školách? Není to týrání? Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání, píše paní Hana z Jižních Čech. Ano, děkuji. No, tak co se týče toho nosního testování, zaprvé ona je tam poměrně značná chybovost, to říkají kamarádi na Slovensku, kteří se tím zabývají skutečně hloubkově. Takže to je první věc. Druhá věc, já bych si to třeba dělat nenechal, protože mám hypotrofii nosních dutin. Takže u mě by měli vůbec problém to použít. To je další problém a nejsem určitě sám. To já taky. No, takže ten test je za prvé nepříjemný a za druhé nejistý a je tady možnost dělání testů ze slin a z krve. A samozřejmě patrně ten nosní je nejdražší, aby se na něm patřičně vydělalo, no tak pro toho naši politici podporují. Ten koronavirus není jenom ohrožení života, ale je to taky pořádná buzerace a pořádný kšeft a zlodějina. Já tomu říkám, že ti nosní výtěry, tak jak se to dělá, takže to je středověké mučení a můžu vám říct, že já bych ho také odmítl a když už by mě chtěli testovat, tak ať mi odeberou krev, protože a to mám od lékařů, z té krve by se ten koronáč velice jasně a 100% zjistil. Víc než toho výtěru. Tam je zásadní rozdíl a jak říkám, pro lidi, kteří mají třeba hypotrofii nosních dutin, je to téměř nesmyslné a vyloučené. Co se týče roušek, no já nevím, my jsme to tu už částečně probírali, pan Kapal říkal ty procenta účinnosti těch roušek, já bych řekl, že to jsou ideální procenta účinnosti těch roušek a taky záleží na to, že roušky jsou různé, roušky se různě nosí, převážné většině lidí kolem těch roušek fouká vzduch, takže ano, ta rouška je účinná, pokud kašlete, ten virus sám o sobě se moc nepohybuje, ten se pohybuje vzduchem pomocí kapének, ty je schopná ta rouška zachytit, do určité míry je schopná je zachytit, když nadechujete, ale hlavně je účinná, když vydechujete, ano. To znamená, že snižuje ohrožení obyvatel od lidí, kteří již ten virus v sobě mají. No, co se týče nošení roušek ve školách, no já nevím, podle mě, jako jestli má někdo sedět v těch rouškách několik hodin, je to o zdraví. To je totéž jako lidi třeba v hypermarketech u pokladen nebo někde v práci. Já to vidím jako problém, který by se měl nějakým způsobem vyřešit. Osobně teda nevím jakým, ale každopádně, aby děti seděli 6 až 8 hodin s těma rouškama, no jak ta rouška musí po té době vypadat. Ta musí být úplně prosáklá, protože člověk, jak známo, vydechuje páru nebo přesně řečeno,
sprej. Mm. Já nevím, já když přijdu, prostě si tu roušku vezmu, jdu někam na nákup nebo jedu v tramvaji, tak si potom okamžitě strhnu a zjišťu, že vlhká zvenku. Ano, zevnitř. Přesně tak. Takže to je svým způsobem k ničemu, protože ta provlhlá rouška se stává chytačem a předavačem, řekněme, těch virů. Podle lékařů by se ty roušky právě kvůli tomu navlhnutí, a dokonce jsem slyšel názor jednoho lékaře, známého lékaře, že taková rouška, kterou má člověk třeba 2 hodiny na ústech, takže se stává takovou jakousi Petriho miskou pro všechny možný různý vydechované nečistoty z těla. Takže jak se vy díváte na ty roušky pro děti ve školách, když jsou... Já se na ně dívám teda hodně nejistě, řeknu to na rovinu, protože podle mého názoru, když má člověk tu roušku na sobě hodinu, tak je to až. Já s tím mám, já teda roušky... Jsem toho názoru, že i když teda je ty mají, ty děti v těch školách, tak by prostě měli mít hodinu a pak hodinu normálně dýchat. A tu roušku si vyměnit. Ano, já tak. To teda dělám tak, že v případě, že tu roušku mám použít v jednom dnu po druhé, a to ji nikdy nemám díl než nějakých 20 minut, jo, tak to udělám tak, že ji prostříkám normálně z obou stran, prostříkám dezinfekcí a nechám ji vyvětrat a potom mastí teda samozřejmě do prádla. Takže zrovna teď mi visí asi 5 roušek v koupelně. No, my používáme takové ty jednorázové a vyhazujeme to. No jo, ale to je taky jak kdy, jak co. No. Zaprvé to, abych člověk měl doma balík. Ano. A za druhé, oni taky dobře navlhají. Taky, ano. Já nějaký mám, já jsem to nosil, ale pak jsem se vrátil zase k těm látkovým, že jsem zjistil, že se příjemnější nosí než ty papíráky, řeknu to na rovinu. Ty se nosí příjemnější, máte naprostou pravdu. Tak další dotaz. Dobrý večer. Jaké vidíte východisko z tohoto všeho? I kdyby volby vyhrávaly vlastenecké síly, myslíte, že by to ty temné síly nechali tak být? Dá se vůbec výsledkům voleb ještě věřit? Zdraví a za odpověď děkuje Vicky. No jo, Vicky má do značné míry pravdu. Ať je to teda Viktorie nebo Viktor. Jo, ale ano, je to problém. Nejsme teda ještě v té situaci, co v Americe naposledy stále ještě úspěšně vyhrál tedy druhé prezidentské období Miloš Zeman, což mě velmi těší. Já jsem ho samozřejmě volil a kdyby šel po třetí, tak bych ho volil znovu, protože nikoho jiného stále lepšího nemáme. Nemáme. Když vidíme ty kandidáty, tak se člověk zvedá žaludek a dělá se mu špatně. Řeknu to zcela na rovinu. Teda ty známé oficiální kandidáty, jo, typu Pavla a podobně. To... Já se obávám nejvíc toho, že dostaneme přehlídku špatných kandidátů, abychom si mohli vybrat. To je moje největší obava a řekl bych, že přesně tak to Sorošovci organizují všude. To jsme viděli na Slovensku. Jo, tako... Tam nebylo z čeho vybírat. Takže nakonec lidé vybrali Čaputovou a jako to je hrůza. Že jo. Ano, co se týče Matoviče, to je další hrůza. Že ten evidentně neví, která bije a nezvládá situaci. Naprosto, jo. Oni se z ní dělají srandu, jak je směšnej. A navíc no, ale, paní ale Čaputová, to je jasný výsledek Soroše. Že si nějací Arméni mohli zvolit takového blba, jako je Pašiňan. No. No ale teď se podívejme do vlastních luhů a hájů. Přesně tak. Teď jsme si zvolili Havla. A kdo zajistil jeho zvolení? No přece komunisté vedení soudruhem Mariánem Čalfou. Ano. Tím bych začal. A kolik politiků, jak může někdo zvolit za starostu z Prostějáka z Řeporí? No to jak taky může nechal. Někdo volit Dredaře? No, pak se nemůžeme divit a smát se nějakým Arménům, jak jsou blbí, když si zvolí Pašiňana. Vždyť my nejsme o nic lepší. Volíme jako tupé stádo dobytka. Přesně souhlasím. Ano, volíme. Pak se rozčilujeme, jaký máme zrádce v Senátu, ale když byly senátní volby, tak tam byli demokratičtí kandidáti a byli tam dobří kandidáti. Přesně, a co udělali lidi? Nešli k volbám. Ano, přesně. A co tam zvolili? Němcovou. No. No. To je úplně k smíchu. To je k smíchu, opravdu. No, další otázka. Dobrý večer, vážení páni. Jako vždy s panem Kollerem, perfektní pořad. Není jediné slovo, pod které bych se nepodepsala. Navíc se mi líbí, že nazývá věci i lidi pravými jmény.
Takoví lidé by měli být ve vládě a ne ta zaprodaná sebranka, co tam je. Ale to by se museli konečně probudit zabedněnci, píše Olga Králová z Dobronína. Ano, děkujem, už jsme to tady řešili. Češi jsou nejen zabednění a hlavně levní, takže za pár stovek se nechají koupit a prodají svoji budoucnost i současnost. Bohužel je to tak. Já jsem tomu svému kamarádu bankéři nevěřil, když mě říkal v 90. letech, že nás tady sežerou a jak jsou Češi levní, a měl z toho legraci a říkal, ať odejdu z této země a jdu dělat k němu. Já byl blbej, že jsem tam nešel. Dneska jsem mohl odcházet do důchodu jako ředitel banky a byl jsem král. Je to tak. Já bych ještě dodal k tomu, co říkala paní, nebo psala paní Olga z Dobronína, tak, že oni, já jsem se bavil s lidmi někteřími, a nejsou to špatní lidé, a oni jsou líní chodit těm volbám. Oni říkají, hele, teď oni stejně jsou na nic, oni to stejně udělají a já bych se musel oblíkat a jít někam k volbám. A umejt. Tak se na to vykašlou. To je taky jeden z aspektů, proč lidi nechodí k volbám. A navíc, jak volby do zbytečných krajů, tak volby do naprosto zbytečného senátu je nezajímají. Bych zdůraznil. Ano. Do zbytečného senátu. Naprosto, ale oni i ty kraje jsou zbytečné. No tak někdo tam musí fungovat, jako na těch nižších úrovních, nemůže to přece řešit všechno Praha, to by byla hrůza. Ne, okresy mohly zůstat. No, to mohly, to je pravda. Já jsem je zažil ještě jako zastupitel a ty okresní úředníci ten okres poměrně znali. Ty krajští úředníci vědí kulovaný. No, protože jsou dosazení, že jo. To bylo jenom proto, aby se vytvořila další koryta. Vždyť máme přece tak. Nedostatek úředníků. Ano, přesně tak, další koryta. Tak, další dotaz. Jen co se mi tu tady otevře. Zdravím pana Kollera. Mám dotaz ohledně řeporyjského zprostáka Novotného. Proč si myslíte, že má v ODS stále prostor? Co si o tom všem myslíte? Karel z Brna se ptá. Dotaz je správný, to se aby se asi divilo víc, no to je přece naprosto jasné. Sprosťák Novotný je členem Aspen institutu. To je vlivová organizace, to je taková, řekněme, podzednářská lože, když to řeknu úplně přesně. Existuje americký Aspen institut, který to řídí, šéfkou českého Aspen institutu je Albrightová, jak známo, jejím zástupcem byl Bakala, jenomže ten už byl neúnosný, no tak dneska tam Jiří Schneider, což je obrovský atlantista, který dělal svého času náměstka na ministerstvu zahraničí, jestli dneska je placeným šéfem toho Aspen institutu, nebo co vlastně dělá. Nevím, určitě je to inteligentní člověk, ale je to všechno jiné než český vlastenec, řekněme si to na rovinu. Když se podíváme na lidi, co tam jsou, Pavel Hamáček, Charanzová, Dlabajová, no prostě samí vlastenci a bojovníci za český stát a národ. Jako když se dostanete na jejich stránky a uvidíte to tam, oni některé fotky chybí, u některých jsou nečitelné popisky, Špidla je tam třeba. Ano, taky. Tak. Je to skutečně, ilustrativně to takové, já tomu říkám podzednářská lože, jo, protože tam nejsou ty nejvyšší zednáři, jako je Babiš, že jo, tak ti se tam nevyskytují. Ti už jsou někde jinde. Ale toto je prostě ta galérka, z které se pak dělají ministři, že jo, Maláčová, já nevím, jako řada ministrů tam tu pochází. Takže to jsme u vlivových organizací, co se tohoto týče. No a samozřejmě Novotný je tam také členem, je tam bez fotky samozřejmě, je tam vedený jako Pavel P. Novotný. No a proč? Novotný je standardní sorošovec ze vším všudy, to znamená člověk, který nemá žádnou morálku. To je typický jaksi základní faktor sorošovců. No a tím pádem, protože má tuto pozici, tak ubožák typu Fialy a jemu podobní mu ustupují a nechávají mu volné místo a má samozřejmě možnost se projevovat v médiích. Kdyby nebyl v téhle sorošovské bandě, Aspen Institut, no tak by dávno za to, co říká a za to, co dělá, šel sedět. A ne, že mu vytvářejí prostor v médiích a tvrdí, jaký je to úžasný politik. Tady přesně vidíme, co vlastně Soros, co vlastně Aspen Institute je. Je to vlivová organizace,
která je zaměřená na ničení této země, její zotročování, vytváření problémů ve společnosti s jediným cílem dělat z naší republiky kolonii. Ještě větší, než je. Tak. No a já jenom dodám, že právě dneska se, nebo už před časem se pustil ten zprosták Novotný, Řepor Jec, do Zahradila, europoslance, který se tvrdě ve straně staví proti jeho umístění v parlamentních volbách na černí místa. No a ten se do něj pustil svým obvyklým zprostým způsobem, ale on se pustil zprostým způsobem i do dalších členů ODS, takže dneska jsem četl, že už mu pan Fiala v podstatě pohrozil nebo varoval, že by měl se mírnit ve vyjadřování. A tím to skončí. A tím to skončí, samozřejmě. Protože přesně to skončí tím, že Fiala mu vnikne hlavou mezi jeho tlusté chlupaté půlky a začne zuřivě lízat. Protože Fiala je nula, zatímco sprosťák z Řeporí je z Aspen institutu a myslí si, že si může dělat úplně všechno a bohužel situace v této zemi je taková, že si skutečně může dělat všechno. A beztrestně. A ano, jistě, beztrestně, tak je to myšleno. Takže, ale to mimochodem ukazuje, kam to dopracovala ODS po odchodu Václava Klause. No, je to pravda. Jenom bych připomněl, že Klaus za prvé se odmítl sejít se Sorošem, jo, a za druhé Klaus se snažil brzdit rozlet Babiše v této zemi. Jenomže patrně podcenil fakt, že Babiš jako zednář podporovaný Sorošem se dostane k penězům a může se, a má maximální podporu. A má dost financí na to, aby si to zaplatil. No tak to má všecko finance z ciziny. Za co on si koupil ty chemičky na Slovensku a v Německu? Za peníze, které dostal z ciziny. To jsou všechno výhodné půjčky, které mu zprostředkovává Sorošova parta. Tam už je jedno, jako já používám Soroš, tam můžeme dosadit Rockefeller, to je úplně... Ano, úplně. Je to úplně jedno, je to jedna vanda. Tak. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové. Pane Kolere, myslíte si, že lidi jako Babiš, Hamajda, prezident a jiní vysoce postavení mají nějaká svoje bezpečná místečka a nebo jim můžou padat bomby na hlavu jako obyčejné lůze, kdyby k tomu došlo. Děkuji, Monika. Osobně jsem toho názoru, že Babiš a pár lidí, myslím, že by se vešli tak na prsty obou rukou, budou varováni včas, ale zprosták z Řeporí, to je kanonen futr, toho tady klidně nechají. Co s takovým zvířetem. Ty by Babiš a spol, ty by ujeli samozřejmě. Ty by včas se posunuli někam do Švýcarska nebo na nějaké ostrovy, ale zprostáka tady klidně nechají a pak, až bude po válce, tak z něho udělají padlého hrdinu, takže ho využijou dvakrát. Neznámého vojína. Máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, bez spolek Marek. Pane Kapale, já jsem rád, že jste se pozdravil. Podle hlasu už vypadáte, že byste možná začal i kouřit. Ale chtěl jsem se jenom zeptat. Ve vašem pořadu svého času jsem slyšel o groprizosinu, izoprozinu, jestli se v rámci svého léčení tohoto použil tyhle prostředky. Ano. Ano. Takže to vypadá, že je to účinný. Je to účinný. Ano, je to účinný. Právě účinný. Proto se k tomu u nás pořádně nedostanete. A proto se to taky tady nesmí prodávat. Je to účinné a levné. A vozí se to z Polska. No ne, tak je to přesně, pánové, to je přesně ono, od samého začátku se čeká na zákaz vakcína místo toho, aby se hledal lék. A ten lék no, samozřejmě, ještě, lék tady takže, je, takže... ale proč dělat, používat levný lék, když se můžou nakoupit drahé vakcíny? No ne, tak. Jistě, je to, já říkám, to je tak primitivní, že to funguje, zkrátka je to lež. Takže že mám palce, pane Kapale. Děkuji moc. Ať začnete brzy kouřit. Naschledanou. Dobře, naschle. Tak v podstatě máte pravdu, protože i naši posluchači, kteří bydlí blízko Polska, tak si pro ten lék jezdili. Jo, a tam se to, dokonce mám informace o tom, že se to tam v těch lékárnách dá koupit za naše peníze. Jistě, jsme u toho. A proč teda naše
Naše vláda se vymlouvá na to, že nejsou udělané klinické zkoušky. Přitom tady je SÚKL, který to může nařídit a realizovat za státní peníze. Ale říkám, proč by měli lidé dostat levný a účinný lék, když se můžou tady tahat drahé vakcíny? Přesně tak. A tady vidíme přesně, kam jsme to dopracovali, a nejenom pod vládou pana Babiše, nedělejme si tu iluze, za těch 30 let nevládl jenom on. Za všech vlád, přesně tak. Ty nás dostali po 30 letech do pozice chudé, rozkradené kolonie Německa. Ano. Tak další dotaz. Dobrý den. Má pan Koller nějaké odůvodněné tipy na příští Sarajevo a Glivice? Děkuji, Michal Sebíče. Nemám, oni určitě na něco přijdou. Tak teď jsme měli zrovna menší Sarajevo v Arménii, no tak tam to nevyšlo, vyvolání války s Tureckem. Předtím se hledalo nějaké Glivice, se hledaly v Sýrii, že jo, při útocích vlastně na Rusko a sestřelení ruského SU-24 bych připomněl, že. Takže ono se stále něco hledá, když tak v nejhorším případě se to vyrobí v Hollywoodu. Tak mám tady zajímavý dotaz. Bonsoir, chers messieurs. Kapal et Martin Koller. Vy oba pánové jste takový znalci a vzdělanci a tudíž by mě zajímal váš názor na česko-polský vztah ohledně Těšínska. Původně byly po staletí Lužice, celé Slezsko a Těšínsko u Českého království. Ano. Teď z celé té krásy zbyla jen polovička, tedy Česká republika. Všechno připadlo Němcům a Polákům a ty ještě by chtěli i druhou polovičku Těšínska. Není to nestoudná opovážlivost a drzost od Poláků chtít další území, když už dostali celé Slezsko? Co vy na to? Neměli by Čechové na oplátku požadovat od Poláků alespoň polovinu Slezska? Jinak vám přeji krásný večer, Jan Skán. Canes, dobře. Canes, Skán, ano, co je? Estime Monsieur Jean. Ano, Monsieur Jean. No tak jako k tomu není co dodat, no tak Slezsko nám prošustrovala Marie Terezie, ano. Repletu, že jo, proto ji asi postavili místní kašpaři pomník. No, ano. Na Praze 6, nebo už je to desítka? Já nevím, je to v Praze někde, ale není sám, už jsem četl někde, že chtějí stavět další Marie Terezii. Ne, maximum Marie Terezii a vedle toho můžou postavit i Hitlera a Heidricha, tady máme těch okupantů víc. A na Pražském mostě můžou postavit France Josefa, že jo, protože tomu se říkalo procházka po té, co se prošel po Karlově mostě, to je mezi námi. Ano, čím více okupantů tady bude mít svoje pomníky, tím lépe pro nás, tím jsme svobodnější národ a máme se lépe a vůbec nejsme kolonie. Takže co se týče, no tak to prošustrovala Marie Terezie, že jo, no a co se týče Lužice, no tak to nám zabrali Němci a nikdy nevrátili. Nakonec to skončilo tím, že když jako se sondovalo za prezidenta Masaryka, jestli tu Lužici dostat zpátky, tak Lužičani vlastně už zpátky ani nechtěli. Protože byli po Němčení, no a nakonec ani spojenecká komise ve Versailles nepřistoupila na tuto možnost. Takže jako co se týče Poláků, oni to chtěli kdysi hlavně kvůli uhlí, no s tím uhlím už je to tam bída, tak vlastně teď už jsou to jenom takové hloupé reminiscence a Poláci by se pro boha už měli jednou z toho velikářství zpamatovat, protože v té třetí světové válce budou mít určitě víc než 6 milionů mrtvých. A oni právě tady... Teda v té čtvrté, pardon. Čtvrté. Ne, třetí. Ve čtvrté se bude podle Alberta Einsteina mlátit klackem a kamenem. Ano, přesně tak. Možná pazourkem. Možná pazourkem. Tady ještě pan Jan Skán říká, že jestli to není drzost chtít od nás další území. Ona naráží na to, že před asi 2 lety vydala oficiálně polská vláda žádost o takzvané narovnání hranic právě v těchto místech, kdybychom my přišli o poměrně velkou část území. To jsou takové ty na těch hraničních čárách takové ty výběžky a tohle to by chtěli Poláci s tím, že to mají právo. A tehdy jsem četl odpověď ministerstva zahraničí, kde dokladovali smlouvu mezi Československem a Polskem o stávajících hranicích z roku 1954 a znova byla tato smlouva ratifikována v roce 68 a od té doby je platná. Takže jestliže teďka Poláci chtějí další naše území, tak je to od nich, pane Jane, opravdu drzost.
Ano, je to hloupost, drzost a sprostota a hlavně k tomu není žádný smysluplný důvod. Takže není. To je přesně to, že Poláci už zase vidí Polsko od Baltu k Černému moři, když tedy vyhrajou tu válku s Ruskem, ale oni už jich pár prohráli a dopadnou znova stejně. A tentokrát ještě budou za pitomce, protože budou bojovat za Němce. No právě, přesně tak. Tady mám krásnou SMS-ku. Zdravím oba dva pány. Téma, že nemáme žádného pořádného kandidáta na prezidenta. Teď to není pravda. A co pan Koller? Luboš, kamionák Českých Budějovic. No dobře, no, takže jsme se zasmáli. Jako na to mě chybí řada věcí, řekl bych, za prvé kádrový původ, za druhý věk a za třetí tučné bankovní konto, abych si to zaplatil. Ano, takže dobře, tak jsme se pobavili, ale jako já bych za prvé nechtěl být prezident, či když vidím ten šílený Augiašův chlív, tak bych chtěl být diktátor. Tady máme další dotaz, to je jenom konstatování. Pánu Solomouce účinné zbraně bez zbrojního průkazu nejsou. Buď jsou to dneska předražené staré historické vykopávky, do kterých neseženete náboje, anebo dvourané perkusní pistole. A perkus chce praxi, hodně praxe. To není jen tak, jakože přijdete, koupíte, nabijete a střílíte. A co se týče toho přeceňovaného krámu, Gladiátor, ten má hladkou hlaveň na rozdíl od Great Gunu Pavla Kuřila, který má v 9 mm variantě výkon Makarova a přesnost na 25 metrů normální moderní zbraně. Jinak zbrojní průkaz, aspoň vždy jednu zbraň na člena domácnosti a tunu munice a cvičit. Tak, děkuji tak za pořad. S pozdravem Ondřej z Mikulova. Ondřej jednička, nemám, co bych dodal. Je vidět, že to je člověk, který se zbraněmi zabývá. Ano. Já o tom škoda, vím, že nám neřekl, kolik stojí ten Great Gun. To taky nevím, ale to se dá zjistit na internetu. Já jsem četl jenom právě takové vyjádření odborníků a tam sice psali, že ten Gladiátor, že má 50, tak 45 není dobrá, 50, takže má hladkou hlaveň a že ta přesnost je poměrně dobrá na vzdálenosti těch 20 metrů. Jo? A že je kdo bude střílet na 20 metrů z perkusky s pár centimetrů hlavní, to je blbost. No, tam to zkoušel, tak říkal, trefoval se do toho, na 20 metrů se trefoval do terče, já jsem viděl to video. Ale ono je pořád lepší, pane Kolere, když ti člověk nemá ten zbroják a netroufá si na něj, aby si pořídil, i když je předražený, nějaký tenhle ten perkusní krám. Protože kdyby k něčemu opravdu došlo... Víte, tak jako kolik stojí ten Great Gun? 9 000. Přesně polovičku toho Gladiátora. Jo, já se na to musím podívat. Já jsem si to teď našel na internetu, zatímco vy jste komentoval. Tak se na to podívám, já jsem na to neměl čas, jo. Tak je to dál. Tady cena 9 000 korun. Je to jednodušší tvarově, je to tvarované jako Deringer. Je to jednoduše vyráběné, jak na to koukám, technologie teda... Ale jestliže to má drážkovanou hlaveň, a to řekl bych, že ty laufy jsou možná o trošku delší než ten Gladiátor, tak jako a no, koukám, že tady má dokonce teda 6-palcovou hlaveň, no tak to vám povím, to je jako zbraň, za kterou bych ty peníze dal. Tak a teďka mi ještě řekněte jednou, protože ta SMS-ku jsem dal pryč, jak se to jmenuje? Great Gun je firma, píše se to Great Gun. Ano, to já vím. A myslíte, že když si to na to, takže se tam ta pistole objeví na internetu, jo? Ano, já tady na to koukám. Já výborně, jsem si naklepal Great Gun a naběhlo mi to tady. Výborně. Já děkuji vám, pane Kolere, za informaci i panu Ondřeji, protože se na to taky podívám. Já mám zbroják a mám několikero zbraní, takže si takovéto věci kupovat nemusím, ale kdybych ho měl, tak bych si ho koupil a možná si ho koupím i tak. No právě, já jsem uvažoval právě o tom Gladiátorovi, ale... Ten Gladiátor se mi nelíbí, od začátku je strašně předražený, nemůžu si... Ano, tam stál asi 15 000, no. 12. Nebo 12. Dobře. Ne, 18 dokonce, no, mám dojem. No, vidíte. No, to jsem říkal prostě za ty prachy, jako kdybych měl doma fresku, tak si ho udělám sám a mám ho za 2 000. Tak jdeme dál. Zdravím srdečně, pánové. Vážený pane Kolere, co si říkáte další demokraticky zvolené prezidentce, tentokrát v Moldavsku, další loutka a Pašiňan v sukni?
prý podporuje LGBT a chce zrušit mírové síly z Ruska. I tam působí člověk v plísni s občanskou společností. Děkuji za hezký večer, paní Jana. Tak no, tak tam není opravdu co dodat, no. Jestliže tam působí pánkovci, no tak... Je to jasný. Tak je to jasný, no tak hold Moldavsko si užije to tež, co Arménie nebo Ukrajina, ano. Bude taky jednou z nástupních zemí války, jako to je stále to, co jsme tady viděli před druhou světovou válkou, snaha obklíčení Ruska, akorát, že tehdy byla tedy evropskou velmocí číslo jedna papírově, byť už jen Británie, no tak ti se o to snažili, až se dosnažili k tomu, že Německo je málem zlikvidovalo, no tak teďko se snaží znova, akorát, že teda tou velmocí číslo jedna jsou Spojené státy a Německo a spolu za ně dělá špinavou práci. No a pánkovci jim dělají poskoky a pánek bohat. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pánové, děkuji za prima večer, tady Petr z Plzně. Já jsem našel ten Grad Gun za 5490, jo. No tím lépe. Ale furt si myslím, že za tu cenu koupíte docela pěkný Uzi. Já si myslím taky, ta zbraň je jednoduchá, funkční evidentně. Já jsem se na to mrknul teda z hlediska konstrukce. Není to, je to takové trošku jednodušší vzhledově než ten Gladiátor, ale tu práci to udělá evidentně lepší. No a za lepší cenu, takže není co dodat. Takhle ten Gladiátor tak je moderní konstrukce, jo? To má krytou spoušť. Rovnou to funguje v dublu. Dobře, ale to si můžete u toho Great Gunu teda dodělat, když to řeknu na rovinu. To ne. No, lučíka, no. Ale, jistě, no. Takhle já ho nevouhaju, ten Gladiátor, abychom si rozuměli, jo. Jestli to má drážkovanou hlaveň nebo ne, na ty 2 metry je to úplně jedno. Naprosto souhlasím, ale ta dlouhohlavňová 45 podle mě s tou se dá střílet už i dost daleko. Tam se to rozběhne. Ale já si myslím, že to jako není cesta, jo. Když si vezmu cenu těch zbraní a to ještě ta jejich spolehlivost při dlouhodobém nabití a tak dále. To už vůbec. A cenu, kolik stojí zbrojní průkaz, ano, samozřejmě odnáší to něco se naučit a tak dále a koupíte Uzi v akci, já nevím, za 4900. Přesně tak. No. Já to tvrdím stále. Kdo může... Pořiďte si zbroják, ozbrojte se a kupte si náboje. Já to tady vykládám celý roky. Ano, to je pravda. Co, a co se týče toho skladování, je to pravda. Černý prach jako skladovat dlouhodobě není zcela ono. No. To k tomu není co dodat. Ještě ve zbraně. Jinak tam, pane Kolero, objevili se tady Sudajevi, jo? Za velice krása. Pěknou, to je, no, myslím, že zrovna polský výroby, nebo slovenský, ale ono je to jedno. Takhle Slováci je nevyráběli, myslím, Poláci zcela určitě ano. Poláci dělali i střílejícího z přední polohy závěru, a to si myslím, že jako není ono. Ale těch zbraní je tady mraky, jo, za dobrý ceny. Já do toho musím skočit. Prosím vás. A abychom se tady podpovídali jenom takhle, už nám utíká čas. No jo, ono je skoro je 9. To právě. Jasně, a jinak, pane Kapal, jsem rád, že jste se z toho dostal. Děkuju, já taky. Já jsem rád. Já teda musím říct taky, že teda pan Kapal to úspěšně přežil. Potěšilo mě to. Protože mi někdo telefonoval a říkal, pan Kapal Marudí má nějakou chřipku, já jsem říkal, no to je blbý, jo, a najednou jsem zjistil, že pan Kapal už neví rozežraností, co by tak si pořídil covid. No, přesně tak. Tak jo, díky za večer, hezky, ať vám to poslouchá dál. Díky, naschle. Tak, protože máme 9:00, tak už na další dotazy se nedostane. Já se omlouvám. Pane Kolere, já vám moc krát děkuju zase za velmi příjemné povídání po delší době. Ano, já vám za příjemnou společnost. Hlavně po osobní zkušenosti buďte na sebe opatrný, je to opravdu tak nepříjemný, že jsem, kdybyste mluvili se ženou, tak vám to řekne, já už jsem opravdu uvažoval, že to nepřežiju. Jo. No jo, tak jako s kým bychom dneska vykecávali, že? No, takže opravdu to bylo něco příšerného, tak dávejte na sebe pozor a já se zase za čas ozvu, abychom si popovídali o dalších problémech. Ano. Mějte se moc hezky. Takže děkuji a mějte se krásně a všem dobrou noc. Taky vám dobrou noc. Vážení přátelé,
Takže to bylo dnešní povídání s panem Martinem Kollerem a já se s vámi dneska taky loučím. Přeji vám příjemné poslouchání dalších pořadů a dobrou noc.